Všichni víme, proč jste tady a díváte se na tohle video. Jste fanoušci. Fanoušci někoho, kdo v životě něco dokázal a vy je za to obdivujete. Chcete jim být co nejblíže a přejete si prohodit s nimi alespoň jediné slovo. Věřte mi, já vám rozumím. Taky jsem totiž byla faninka. A za jediný podpis jsem tenkrát udělala cokoliv. Skrýž Harryho Stylese z One Direction. Tak jsem tady, schválně jestli bude doma. Právě jste viděli den, kdy se do mě Harry Styles zamiloval. Nebo jsem si to alespoň myslela. Pak ale přišel soudní příkaz a já pochopila, že svatba nebude. Nemohla jsem se ale tak lehce vzdát svého snu. Snu stát se odevzdanou faninkou. Musela jsem si najít někoho nového. A tak jsem si našla nového idola. V závěru zjistíte, že o mě napsal píseň, ale k tomu se dostaneme. Celé noci jsem pracně dřela na kostýmu, dokud nebyl dokonalý. Konečně se konal onen koncert, na kterém jsem nesměla chybět ani já. A měla jsem svůj kostým jako vstupenku. No, tak snad nebude tak blbý, když se převlíknu tady, snad mě nikdo neuvidí. Tada! Justin je holka! Sakra, toho mi trochu nevyšlo. No, doufujeme, že to brzo odezní. Neváhala jsem a vydala se hledat jeviště, protože tam má přeci Justin přijít. Tak, tady to asi bude, jdu tam. Haló, je tady někdo? Hledám Justina, jen tak mimochodem. No jo, to je on, taky ho hledám, kde je? Sakra, chlapi, on už tam je, uká. Ježiš, no jo, sakra, fakt že jo. Co budeme dělat? Chlapi, točte to. Jasně, šéfe. Jo, dobře, OK, jasně, jdu na to. Haló, tak nevíte někdo, kde je ten Justin? Lidi, poraďte, prosím. Proč tak řvete vůbec? A v tu chvíli se to stalo. Přišel. To byl opravdu on. A taky mě poznal. Dobře, možná jsem párkrát kostým použila, abych se ujistila, jestli opravdu funguje. Dobrý den, můžu dovnitř? Ne. A teď? Jo. Díky. Tak asi o tom ví, no. Sakra, chlapi, máme tu dva. Uka, ježiš, no jo, sakra, fakt že jo. Co budeme dělat? Chlapi, točte to. Jasně, šéfe, jo, dobře, OK, jasně, jdu na to. Pamatujete se na tu část, kdy jsem říkala, že mi složil písničku? Tak tohle je ona. All the times that you ain't on my parade, and all the clubs you get in using my name. Proč dáš mi podpis? Cože? A tak to skončilo. V závěru jsem svůj podpis nedostala, odvedla mě ochranka a Justina už jsem neviděla. Zkusila jsem se zamyslet, proč to tak dopadlo. Možná kdybych se chovala lépe, bylo by to jinak. Teď už je ale pozdě. Nikdo mě nechce jako svou faninku. Dopis? Od koho asi je? Drahá Domy, četl jsem nějaké pomluvy o tom, že ses převlékla za Justina, jen abys získala jeho podpis. Věřím, že to není pravda, ale pokud ano, pak na tom nejsem zas tak špatně. Svůj soudní příkaz nezruším. Pro jistotu. Ale myslím si, že mám něco, co opravdu chceš. Je to na konci. S pozdravem, Harry Styles pro Domy. Ty stejně víš, že jsem tě vždycky měla nejradši. Buďte lepšími fanoušky než já. Získáte tak mnohem víc. Domy Novák.